Další zápas je za námi, dámy a pánové, a opravdu to tady můžu říct, tým Brute vítězí v jarní Masters lize po druhé a já tady mám jednoho z hlavních strůjců, Dibéra. Takže Dominiku, vítej ve vysílání a jak moc jsi odechl po téhle víře? No, celkem dost, jakoby my jsme věděli, že už nám celkem šlape na paty a musíme kořistit nějaké výhry, abychom měli ještě šanci nějak postoupit a nejlépe dostat se do světa, že? Jak jsi spokojený s draftem a s jakým mindsetem jste šli do tohle zápasu, protože co si budeme povídat, Rams vysloveně nejsou žádní nazdárci, hlavně z Bobby jsi šel strach? No, draft se mi dost líbil, jakoby náš trenér se Zoutom na draft chtěl dost v pohodě, akorát teďka v poslední době jsme moc nehráli Javana, což bylo dost vidět podle mých komp, ale jinak ta kompozice byla dost fajn. No. A jinak ano, Rams jsou dost solidní celé, které jsme rádi, že jsme prorazili. No, já musím uznat, že ze začátku teda, po tom, co jsi tam právě misnul pár komp, tak hrál velice dobře na Lisinovi Yellow, ale jsem velice rád, že jsi to dokázal nějak v sobě přehodit, tak řekni od začátku, jak těžký to bylo, hlavně v té džungli na začátku, tam vypadalo, že Rumble je mrtvej, nakonec umřel jsi ty a Shiak je měl ještě velký problémy. No, jakoby to byla úplná blbost, že jo, protože já jsem tam měl dojít k tomu Ramblovi, dát mu basic, on by prostě utíkal dál, ale tím, jak já jsem to teď dlouho nehrál, to červená, tak prostě jsem to úplně poplet a nebylo to hrozně špatný. Ale se týká jinak potom dále, tak dost nás vedl jakoby Shiage, díky kterému jsme jako se byli schopni dostat zpátky do hry dost solidně, takže to bylo v pohodě díky němu, potom už dál. Jste asi všichni počítali na TSku ty jeho staky na Medjay, ne? Myslím, že snad jich měl 26 v jednu chvíli. No, jakoby ano, celkem jsme se tomu smáli. Hele, ale co říkáš právě na duel s Yellowem, jak ses na to těšil, protože vy jste si tam celkem stýlovali ty objektivy, hlavně ten Baron, hele, rozhodilo tě to nějak? Jak to stýlnul, to jsme věděli, že se věděli... To prej byl takovej nic moc kol, jakoby, že jste tam tak šli... Tak já jsem byl mrtvej, že jo? No, ty jsi byl mrtvej právě, takže jako... Oni to chtěli blesnout s tím, že prostě, kdyby se to natajmovali líp, tak jim to s velkou pravděpodobností vyjde, ale prostě bohužel Jellow to smajtnul dobře a prostě kluci to nestihli a nějak jakoby drželi jsme se dal gameplanu, viděli jsme, že prostě důležitá bude ta soul auto deka, tam jsme to už zahráli dobře a šli jsme si prý, no. No, to je taková ta dobrá otázka, když se zeptám junglera, že mu to tam někdo stýlil a on byl mrtvej, že jo. Každopádně ty jsi pak právě dobře si pohlídal i toho Infernála tam několikrát, takže obecně, jak bys hodnotil ten svůj výkon, jako jdeš nahoru nebo obecně i týmově? Řekl bych, že týmově jdeme dost nahoru, co se mě individuálně týče, tak úplně nevím, uvidíme v dalších hrách, ale zatím jsme komfort a i když se nám úplně nedařilo v první polovině, tak prostě doufám, že se nám bude teď dařit a povede to k nějakým pořádným výsledkům. To určitě, no. Musíme opravdu vyzvihnout výkon Shiageho, který v minulosti se právě blízkl i třeba potahaním za Cho'Gatha, tak cítí, že váš Midas je opravdu takový ten tahoun, který ho potřebujete? No, určitě. Ano, my jsme v první polovině vlastně ligy hráli hodně okolo podsidy a málo jsme jako vydávali... Vyniknout, jo? Přesně tak, málo jsme prostě dávali prostě Shiagemu i Mrčiti a teďka vlastně se snažíme prostě nějak vyzvihnout ty naše silné stránky toho týmu a lépe s nimi pracovat. Jo. Skvěle si myslím, že zahrál i právě Munet s Czech Feederem, takže tady tahle botlinka určitě má co nabídnout. Ta Yumi, bylo to právě od trenéra teda přesný kol, jo? Ano. Dobře, no a vás teda čeká velice těžký soupeř na závěr, Vikingy Creek, tak jak si věříte, jak byla důležitá tady tahle výhra právě do toho posledního dnešního utkání? Tak vlastně tahle proti Rams byl takový confident boost a teďka vlastně akorát prostě budeme dělat to, co umíme a jdeme zkusit uhrát další den. Pecka, něco, co bys vzkázal fanouškům a tak dále? Tak děkujeme moc za podporu, i přesto, že se nám celkem nedařilo teďka v poslední době, tak nás to dost podporuje a zvedá nás to. Takže jazda Brute a jdeme dál. Super, budete to potřebovat, je potřeba se opravdu soustředit zápas od zápasu. Dominiku, gratuluju ještě jednou, byla to důležitá výhra, ale je to teprve začátek cesty. Takže držíme palce a my jdeme dál, dámy a pánové, čeká nás duel, na který se já taky osobně velice těším a který právě hned na úvod ligy dokázal Sampy do problémů dostat, protože to bylo jedno z prvních překvapení. Flying tehdy dokázali Sampy sebrat vítr z plachet. Tentokrát Sampy pod vedením trenéra Bronka určitě budou chtít dokázat, že jsou ten
top 2 tým. Dneska padli proti SUB, ale bylo to docela zajímavé, oni to skoro otáčeli a hraje skvěle, hlavně Marksman Ondro. Takže doufám, že jste stále s námi, že máte dostatek energie, protože ještě nás čekají 3 našlapené zápasy. Samozřejmě nezapomínejte hlasovat na LOL eSport CZSK skupině, kde tam postupně házím to hlasování o MVP a hlavně nezapomeňte, že se spustil VIP předprodej, takže lupeny se skinama, dárkama už jsou v oběhu a nezapomeňte, že počet míst tady ve Svitavské fabrice je omezen, takže čím dřív koupíte, tím více můžete těšit tady na tohle grand finále, které 21. 22. března bude tady opět ve Svitavách rozhodovat o tom, kdo se dostane do Evropy a tentokrát to budou hned 2 celky, takže Esuba a kdo bude ten další. Sampi určitě budou potřebovat udělat důležitý krok hned v dalším zápase, takže těšíme se a za malý okamžik opět jdeme na Rift.